Proč zůstávat na sítích, které jsou cenzurovány? Přejděte na X.com. Paralelně najdete na těchto kanálech x.com/paralelne, na webu paralelne.cz a na telegramu t.me/paralelne. Přináší vám poskytované informace hodnotu? Zvažte podporu Paralelně malým darem. Poskytne nám prostředky potřebné k pokračování v našem poslání podávat důležité informace. Dobrý den vám všem. Minule jsme s Martinem Kollerem probrali mezinárodní situaci, ať už politickou, vojenskou a ještě spoustu dalších zajímavostí. A jak jsme slíbili, dostaneme se k těm otázkám a odpovědím. Mnozí jste je posílali na náš telegramový kanál a zároveň probereme tu naší českou politiku. Martine, ahoj. Ahoj. Tak vzhledem k tomu, že nedávno byla demonstrace Jindřicha Rajchla a strany pro, tak se někteří lidé ptají, jestli ji podporuješ nebo nepodporuješ. No, myslím, že to asi se spíš ptají ti, co neviděli to předminulé vysílání, protože tam tvůj názor na politiku a na politické agitace politických stran jsou veřejně známy. Jenom tak v krátkosti, já jsem také sledoval tu demonstraci. Já ne. Ne. Já jsem se jenom tak jako podíval, protože přeci jenom jsem si říkal, že třeba tam řeknou něco zajímavého, nového, nějakou cestu ven, protože... Idealisto. Víš co, je potřeba si to teda poslechnout, abych věděl, o čem to bylo. No, musím přiznat, že jsem byl velmi zklamán. Proto jsem se na to nedíval. Já jsem to nemusel považoval vidět. Jsem to za naprostou ztrátu času. Nemusel jsem to vidět a věděl jsem, co tam bude. Bylo to opakování opakovaného a musím říct, že několik věcí mě tam teda až skoro jako hodně překvapilo. Ta první byl samozřejmě Michal Hašek, na kterého máme oba dva stejný názor. To teda opravdu si myslím, že strana pro neudělala dobře přijmout do svých řad tohoto člověka, ale konec konců lidé jsou jako magnety a stejné polarity se přitahují, takže ono asi nebude čemu se divit. Nicméně pan Hašek tam použil... Jistý rozdíl tu je. Pan Rajchl se dokázal živit sám, zatímco Hašek už od doby, kdy byl mladý sociální demokrat, je parazit politický, který nikdy nepracoval. To je pravda, to je pravda. Hašek začal pracovat, ale jako asistent poslance, tuším, že to bylo jeho no, první. No ale to je politické koryto. Někdy na konci 90. let. No, žádná práce, to ano, je politický ano. Parazit, stejně jako Benda. On jako Benda. Sociální demokrat politicky pracoval. Ne, víš? To je stejný jako Benda, který taky nikdy v životě nepracoval, nebo Konečná, která taky nikdy v životě nepracovala. Ono se jich najde víc, těchto pracantů, který se živí politikou, v podstatě parazitují na našich penězích. Potom následoval tedy projev Miloše Zemana, který, jak jsem pochopil, byl vánočním projevem, protože v tom videu byly nějaké vánoční ozdoby, on tam mluvil o svátečním čase a pak popřál vše nejlepší v novém nebo v příštím roce. Takže to jsem teda vůbec nepochopil, co to tam a proč to tam mělo dělat, jestli kvůli sdělení, které bylo na konci jeho projevu, aby lidé rebelovali, aby využili práva, které máme v listině základních práv a svobod a v naší ústavě. Nevím, jak to bylo myšleno, nicméně připadalo mě to, jako když vyndáš starou bomboniéru. Ale... Přines to Paroubek? Ne, já myslím, že Hašek asi spíš bych to typoval. Ne, jenom, že já jsem teda zaregistroval, že tam přijel údajně tedy Trabant Paroubek, že tam dohrkal. Mě to překvapilo, protože Jindřich Rajchl o té demonstraci mluvil jako o celonárodní demonstraci, s tím, že oslovil všechny i mimo parlamentní strany, ale do nich započítal pouze SPD, ANO a Svobodné. Svobodní tam nakonec nedorazili, nebo respektive
dorazili stejně tak jako komunisti, ale udělali si petiční stánky někde na kraji náměstí, takže Jindra Reichl potom to okomentoval následně ve zhodnocení své demonstrace druhý den, že oni parazitovali na straně pro, na akci, kterou udělal on. Já teda jsem i Jindru a některé jiné lidi z pro viděl u spousty jiných akcí podobným způsobem. Sice teda neměli dobře petiční stánek, jo, ale to už je jedno, jakým způsobem, což mi přišlo hloupé, nazývat to parazitismem. No, ale se pěkně běhal mezi traktory, ne? Nicméně nemuseli by parazitovat, kdyby byli pozváni na pódium třeba, aby tam byla celá skvadra Azura, ne? Kdo by si zval Reichla na pódium? Ne, myslím Reichl, kdyby si pozval třeba tu konečnou a další. No, tak já bych si myslím, že by se tam tak jako sešli všichni. Já bych to, no, bereš mě myšlenku doslova teda mezi náma, jo, ale já bych tu demonstraci ohodnotil jenom teda podle titulku, musím říct, že jak říkám, já jsem se na to nedíval. Takže já bych ji ohodnotil zhruba v tom smyslu, že to patrně bylo něco jako ochotnické divadlo nevalné úrovně. To je první věc. Druhá věc, projevují se tam faktory, které ještě proberu, ale když se podíváme na účastníky, tak v podstatě celá tato komická demonstrace nebyla o ničem jiném než o Babišovi. Protože se tam slezli všichni, kteří by rádi se dali dohromady s Babišem, nakonec se mluví o tom, že on, a když ne on, tak Hrdlička, sponzorují tedy různé demonstrace a dopravní tahy Jindřicha na to Reichla a podobně. Kromě toho tam vidíme jeden důležitý fakt. Já bych řekl, že to je takzvaná nebinární strana. Jo, když vidíme i Reichla, i Haška, tak co tam vidíme? Oni jsou zároveň levicoví, zároveň pravicoví, zároveň chtějí mír, zároveň chtějí válku, přitom chtějí být v NATO a nechtějí být v NATO. Takže já bych řekl, že to už je tak ubohé komedianství, že na to už se pomalu nedá koukat. Jestliže nám někdo tvrdí, že chce mír a chce být členem NATO, což je globální agresor, chce mír a chce tady cizáckou vojenskou základnu, no to je skutečně, řekl bych, téměř na psychiatra, to je schizofrenie. Kdyby se tedy jednalo o něco jiného než o politiku, tak by to byla skutečně vzorová ukázka schizofrenie. A když vidíme takovéto lidi, jak vlastně ani nevědí, co by chtěli, to nemluvím o tom, že původně tedy pro NATO Reichla spol obsali program tehdejší rady obnovit, později to teda trošku opentlil, aby to nevypadlo tak blbě. Ptejme se tedy, co je to vlastně za duševní impotenty, nakonec i to, co leckde vykřikují, to vlastně ani nejsou jejich myšlenky. Jo, to jsem zaregistroval, takže to je ubohost. Ono vlastně jde také o to, že nejenom mít napsané noty, ale také vědět, jak je zahrát. Oni, já se obávám, že nemají ty odborníky, kteří, když by vůbec prodostalo šanci, by přišli a něco by začali řešit. Jo? Protože jedna věc je, jak říkáš, mít napsáno něco ve svém programu a to neustále opakovat, to je ta předvolební polívčička, kterou pořád mícháš. Ale druhá věc je skutečně po volbách něco udělat. Jo? Ale oni přece nepotřebují. Jedná se o populismus. Oni nepotřebují odborníky. Oni přece chtějí dělat pro Babiše, to jsou všechno probabišovské strany, ať je to nekomunistická komunistka, Soroš, konečná falešná Katka, co je na ní komunistického? Co je na Haškovi socialistického? To jsou komedianti nejhoršího řádu, oni jsou skutečně nebinární, oni jsou na všechny strany a jediná jejich strana je posluhování NATO EU, v tomto případě tedy Babišovi. Babiš se pokouší slepit v podstatě blok těchto šašků a vytvořit z nich jakousi legální opozici, která by mohla převzít moc po Fialovi s jeho trojkolkou s dvěma klony a poté, co tedy splní úkoly a začít tady konečně realizovat ten nový světový řád. A víš, že máš pravdu asi, Martine, v tomhletom naprosto, protože všimnul jsem si, že i třeba Jindřich Reichl říkal, že si dovede představit, že by byl s Babišem ve vládě
A zároveň i při tom hodnocení, teď jsem si vzpomněl té demonstrace, on tam kritizoval všechny ty z těch mimoparlamentních stran, kteří nepřišli nebo to nepodpořili, jo. Ale zároveň omluvil Andreje Babiše, že ten na demonstrace nechodí, ten chodí jenom na ty odborářské No budeť, protože na té demonstraci by těžko oslnil svoji autentočtinu ukrajinskou. To mě přišlo trošku zvláštní tohle. No, já když se ještě vrátím jenom v krátkosti k té demonstraci, měl tam vystoupit kapitán z Nagana Růžička, ten nedorazil. Původně tam byl i na stránkách Vidlák, ten taky nedorazil. No, kromě toho, když pominu, že si třeba pan Paroubek pletl Johnsona s Cameronem, to je taková drobnost, tak mě zarazily dvě věci. Ta jedna byla senátorka Jana Hamplová, která na konci svého projevu řekla, že proti této vládě nebo za pád této vlády se spojí třeba i s ďáblem, že jí to prý Bůh odpustí. No, myslím, že je to komedie. Tak spojit se s ďáblem, to je prostě jako spojím se se zlem, abych bojoval proti zlu, jo. A jsme u těch nebinárních komediantů, když oni vlastně nikam nepatří a mají jediný cíl společně s Babišem budovat nový světový řád, to znamená ten globální koncentrák, a zároveň si na tom pořádně nahrabat. A je úplně jedno, jestli mluvíme o Hamplové, Hamplovi, Soroš Konečné, Reichlovi, Haškovi, Šlachtovi, Stropnickém, Okamurovi, Trabantu Paroubkovi. To je všechno jedna parta. Nakonec i o tom Zemanovi. Když ze Zemana se stál, mimochodem teda díky blbosti party kolem Fialy a spol, se stal v podstatě pohůnek Babiše. Celé tyto iniciativy, snaha nacpat socialisty, kam si počínaje Haškem a nejenom Haškem, to je všechno jenom jedna ubohost, kterou organizuje do značné míry Zeman, aby přihrával Babišovi. To je jedno s druhým jedna velká ostuda. Všichni, o kterých mluvím, tady žvaní o míru, žvaní tady o nějaké lepší budoucnosti, blablabla. Bla, bla. Přitom všichni chtějí být v NATO, nebo v EU, nebo v obojím. Tak jak můžou chtít mír, jak můžou chtít budoucnost lepší, jak můžou být vlastenci? Co pak Evropská unie dělá něco pro vlastence? Není horšího nepřítele. Co pak dělá něco na to pro mír? Není horšího agresora. A oni všichni chtějí být v NATO, v EU a vykřikují tady zároveň o míru. Kdy to jsou schizofrenici, to jsou šašci, to jsou podvodníci, to jsou slouhové globálních lichvářů nejhoršího řádu. Kde jsou v naší politice, a to jak tedy vládní, tak té komedie, co si hraje na opozici a ve skutečnosti všichni spolupracují, kde jsou tam nějaké osobnosti? Poslední osobnosti v politice byly zesnulý Ransdorf, Klaus, Kalousek a Zeman. Zeman je úplně mimo, dneska to už není osobnost, to je pohůnek. Ransdorf je po smrti, Kalousek si z toho dělá legraci. No a zbývá Klaus, který má stále máslo na hlavě za 90. léta. A kde máme vůči osobnosti? Nemáme žádné. Ať se podíváme na šéfy politických stran, ať už teda těch vládních nebo těch opozičních, tak je to samý šašek. Tam není jediná schopná vůči osobnost. A to je přesně výsledek 34 let politického vývoje, kdy se z této země vytvořila kolonie. Kolonie nemůže mít vůdce. Tam budou vždycky jenom slouhové, proto nejsou třeba ani odborníci. K čemu by byli? Oni přece budou jenom poslouchat rozkazy Babiše, co mají dělat. A všechno ostatní jenom komedie pro hlupáky, aby mohli legálním způsobem si přehazovat moc mezi sebou, rozprodávat a rozkrádat tento stát a dělat z jejich občanů otroky a do budoucnosti se obávám, že i kanonen futr na to. Je fakt zajímavé, že i někteří z těch mimoparlamentních politiků mimo kamery řeknou, že teda jako ano, že bychom jako třeba měli asi možná vystoupit z toho NATO nebo z té Unie, že vlastně jsou pro ten výstup, ale
Na kamerách je to vždycky takové lavírování a je to podobné jako vyjádření se k Rusku třeba, jo. Prostě oni vždycky melou dokola takovou tu pohádku o tom, že vlastně nepatříme ani na východ, ani na západ, jako jo, že bychom měli být suverénní. Ano. A jak můžeme být suverénní, když jsme v NATO? Je jasné, že jako každý z nás, aspoň co to tak cítíme, by si přál být suverénní a mít nějakou pozici tak, aby spolupracoval s oběma stranami, nebo respektive spíš s těmi, kteří mají o spolupráci zájem. A jedno, jestli to bude východ, západ nebo sever, jich, jo. Jo, klidně na všechny čtyři světové strany. Ale jde o to, že přece nebudeme spolupracovat se západem, který nás tady celou dobu likviduje, vykořisťuje, který rozprodává naší zemi, který nás teďko chce vtáhnout do války s Ruskem. A cpe nám sem afroislámské migranty. No. Tak jako, tak potom si teda řekněme, ať jako naprosto na rovinu jasně, jaké máme možnosti. A ne si hrát takovou tu vomáčku, že vlastně jsme jako prozápadní, aby lidi si říkali, no oni vlastně, pro ně je Putin fuj fuj, jo. Chápeš, jo? Prostě to lavírování, jo, v tom, jenom, to je jenom aby se prostě náhodou nestalo, že někde z něčeho nebudou třeba, já nevím, onálepkovaný, sakra, onálepkovaný budou stejně, jo, ale tady je otázkou, jestli oni vůbec chtějí udělat takovouhle změnu, nebo jestli to vůbec tak cítí, jestli náhodou nakonec spousta z nich, jak ty říkáš, prostě není domluvená, takže to bude taková jakoby změna na oko. Jo. Člověk se opravdu v poslední době začíná vážně jako divit tomu, jak se ty politici chovají nekonzistentně. Já jsem nedávno poslouchal třeba toho superkandidáta za přísahu Šlachtovu, jo, toho Filipa Turka, jo. On teda mluví jako velmi distingovaně, jako gentlemansky, tak jako, jo, je to takový prostě... Opět si naučíš mluvit. No, a dobře, ale on, tam jsem taky nepochopil, on ti řekne, jsem jeden z největších kritiků NATO v této republice, ale přesto jsem pro naše setrvání, protože nám to poskytuje ochranu. Jako... Rychle chocholouška. Co to je tohleto? Jako, to je úplná schizofrenie. Říkám, rychle chocholouška. Protože ten člověk blábolí nesmysly, to je skutečně politická schizofrenie, to je nebinárnost. Naprosto nekonzistentní názory. Ne, to je skutečně, jako on je zároveň holka i kluk, levičák i pravičák, chce mír a chce zároveň agresi, chce být chudý a chce být zároveň suverénní. Teď to jsou šašci, že to je něco úplně odporného, tyto lidé. Oni nejsou schopni zaujmout ani jednoznačnou pozici. Typický příklad je mimochodem SPD. Kdože nám to nevystoupil na té komediální demonstraci Jindřicha NATO Reichla? No přece Kobza a... A Foldina. Foldina, správně. SPD nám tady převzala kdysi po KSČ pozici kanální strany. Kanální strana je politická strana, která je vyrobená proto, aby na sebe stahovala určitý segment voličů a zajistila, že nebudou schopni prosadit svoje zájmy, což se plně stalo, SPD vlastně nikdy nepřekročila reálně 10%. Že? Takže vzorová kanální strana, přestože měla možnost a řekl bych potenciál podstatně větší, ale vždycky se to nějak udělalo, aby se nakonec nastrčili do voleb nesprávní lidé a podobně. Zpočátku můžeme říct, že tento kanální systém, v kterém žil tedy především moravský Korejec Okamura a jeho pravá ruka Filip. Fiala. Takže tento systém fungoval a dokázal nalákat hodně vlastenců. Tehdy bych řekl, že mezi vlastence patřil Jirka Kobza, já ho znám léta. Ale ku podivu, tam dochází dlouhodobě k transformaci, kdy řekněme, kdyby nebyla pravda to, co já říkám, že je to kanální strana, jakože je a že je sponzorovaná Hrdličkou a dalšími, tak i kdyby to nebyla pravda, tak tam dochází k jednoznačnému posunu od vlastenecké strany a řekl bych, že cílem transformace SPD je v podstatě klon ODS. Nelze se divit, pro Babiše jsou ideální partneři kdo? Dredař Bartoš se svojí partou,
protože to je stejný zednář a stejný reprezentant globálních lichvářů a stejně uměle vytvořená strana jako ANO. To je první věc. Samozřejmě další jsou lidovci, bez ohledu na klony, ať už s nimi nebo ne, protože s těmi přece dlouhodobě spolupracuje Babišův Agrofert. I když se tváří jako, že jsou nepřátelé, není to pravda. Počkej, ale myslíš, že s Piráty, když přece Ivan Bartoš se vyhrazuje proti Babišovi pořád. Jako to je přesně... Babiš jak červený hadr na bíle. Ne, to jsou keci. Fakt, to je přesně ta dvojitá negace, jak já tomu nazývám, kterou vidíme v médiích třeba. Že někdo na někoho nadává, aby sebe nebo jeho naopak podpořil. To tady vidíme, to je typické, že třeba v médiích napadají Soros Konečnou. Ale přitom jí na tom seznamu zviditelňují za prvé, a protože všichni vědí, že seznam je protinárodní prolhaná žvanírna, tak vidí, jak ten zlý seznam kritizuje tu hodnou a vlasteneckou Soros Konečnou. Takže to máme vlastně dvě negace a ten výsledek je přesně opačný, ale zároveň je to výsledek, který je žádaný. To znamená tuto Babišovu služku tlačit vpřed. Komunistku, která není komunistka. Je teda pravda, že Kateřinu Konečnou vídám téměř každý týden v televizi. Samozřejmě, proč? Protože z Primy se dneska stala doslova Babišova hlásná trouba a ona je vlastně téměř jediná, kdo si může vesele kritizovat vládu. Proč? Protože je zájem prezentovat nám tuhle služku cizáků, která si hraje na komunistku, jako vlastenku, přesně za tím účelem vytvořit slepenec partají, který podpoří komedii Babišova legálního převzetí moci s cílem, aby se nic nezměnilo. To je to nejdůležitější. Vraťme se ke SPD. Takže původně tedy kanální strana, která nalákala řadu vlastenců. Transformace začala příchodem Nerušila, který přišel z pražského arcibiskupství, samo o sobě zvláštní, nikdy pro SPD nic neudělal a najednou byl na špičce kandidátky SPD. Naštěstí neuspěl, tehdy jsme podporovali ještě Jirku Kobzu, který se tvářil, že je vlastenec. Ale už tehdy bylo divné, co tam ten Nerušil dělá. A tento jev pokračuje. V současnosti se do SPD nasunuli za prvé lidé z Trikolory. Trikolora dlouhodobě nebyla nic jiného než klonem ODS, který neuspěl ve volbách. Takže se posílila tím, že se nacpe do SPD, která ve volbách nějak vždycky proleze s těmi 10%. Další, co se tam cpou, jsou svobodní. Co jsou svobodní? SPD se necpou. A kdo pak je na kandidáce SPD na prvním místě do eurovoleb? Pozor, to je Mach, ale Mach nemá se současnými svobodnými nic společného. Komedie. Není to komedie. Komedie. Mach je reprezentant svobodných a svobodní opět nejsou nic jiného, než... Mach odešel od svobodných. To, že Hašek odešel od socialistů. Odešel od nich doopravdy? Co tady dělali socialisti celé roky? Lezli do zadku lidovcům, vzpomeň si na bohumínské usnesení, a socialisti věčně byli zavěšení na socialistech z Německa. A mezi těmi je plno sudeťáků, dejte je tady dneska nadace Friedricha Eberta. Kdo byl Friedrich Ebert? Socialistický premiér, který umožnil vznik nacismu. Je jistě, jeho šéf Noske, jeho ministr obrany, přivedl Freikorpsy s Hakenkreuzy na helmách v roce 1919 proti demokratickým Němcům. Ne, dobře, já teda z toho nemám rozhodně pocit, protože Mach se svobodnými rozešel už před mnoha lety. Ale to myšlení zůstává. Jo, tak myšlení. Ale jistě, tady dochází k transformaci SPD na klona ODS. V podstatě v současné době je už jenom otázka, kdy a jakým způsobem odejde Okamura, případně za kolik, a kdo tu SPD převezme, aby byla na té správné pozici jako partner Babiše. Protože pro Babiše, jak říkám, by bylo ideální Piráti, protože to je zednářská uměle vytvořená strana, stejně jako ANO.
logicky lidovci, protože je tam spolupráce s Agrofertem, i když tady je problém. A potom kanální strana SPD, komunistická, nekomunistická, Konečná a na to Jindříšek Reichl. V podstatě spor mezi Babišem a na jedné straně a lidovci a ODS není sporem o to, jak má být vedená republika, kde máme být a tak dále. Obě strany jsou jednoznačně pro NATO, pro EU i pro válku na Ukrajině, když Babiš žvaní o jakémsi míru. Jak může žvanit o míru, když podporuje naše členství v NATO i naší základnu, a to teda velmi hlasitě bych připomněl. Nehledě na to, že Babiš je kamarád s Macronem, s válečným štváčem. Ale SPD má ve svém programu výstup z NATO a z EU. Vzpomínáš si, koho delegovala SPD za prezidentského kandidáta? Baštu. Co byl Bašta? Zapálený natovec. Mm-hmm. Jak hlasovala SPD, když šlo o základnu NATO? Odešli. Zahráli komedii jako blbečci, kteří nemají vlastní názor. Zůstali tam, myslím, 4 lidi, kteří hlasovali pro. Jeden z nich byl tehdy ještě Kobza. Myslím, že tam byl Zlínský, jak se jmenuje, Maříková. Maříková a tak dále. Ne, proti. Ale většina zahrála komedii, odešla. Jestliže nemají vlastní názor na NATO, tak co v té sněmovně dělají za ty peníze? Takže to může být jenom předvolební komedie. To je všechno komedie, já jsem to kritizoval, ještě když jsem chodil teda k 7 lháři Kapalovi, díky tomu jsem o tamtud odešel. Nemám, co bych k tomu víc dodal, protože můj názor na SPD se silně změnil. Skutečně je to kanální strana, je to strana, která jde jenom o to, aby získala cestou spolupráci s Babišem větší moc. Ale základní rozdíl mezi trojkolkou s dvěma klony pod vedením Fialy a Babišem z jeho poskoky z takzvané opozice není v tom, jestli máme být v NATO, jestli máme být v EU, jestli máme být otroky cizáků, jestli máme jít do války. Ne, ten je pouze v tom, kolik kdo nahrabe z těch koryt, kolik si kdo nakrade, kolik si kdo nakorumpuje. O ničem jiném to není. Protože jinak oni by se dohodli, ale každý chce moc žrát, když to řeknu úplně na rovinu. Takže tady je problém v tom, že my žádnou vlasteneckou frontu nemáme, protože je to všechno jedna banda. A vychází to z čeho? Z globální změny kulis a z globální změny kašpárků. Globální změna kulis je taková, že nám tady, a nejenom nám, 30 let žvanili o svobodě, demokracii, o tom, že budeme všichni bohatnout a že nám tady bude, že když budeme mít víc miliardářů, že se budeme mít lépe. Čím dál víc lidí vidí, že je to sprostý podvod, že volný pohyb kapitálu, volný pohyb pracovních sil, ta jejich svoboda pro šíření islámu a tak dále, že nás vede do horoucích pekel, zvláště v Evropě. Tudíž je třeba změnit kulisy. Přestává se žvanit o svobodě, demokracii, lidských právech, která se stejně nikde nedodržují, a začíná nám tady levicová šaškárna. To znamená, najednou nám tady se objevují levičáci zpětně, kteří neuspívali, kteří stejně posluhovali, a najednou zjišťujeme, že nám tady někdo Rockefellera stejně jako Babiše prezentuje pomalu jako komunisty. Člověk by nevěřil, že nějaký idiot tomu může věřit, ku podivu ano. A máme tady změnu obsahu pojmů. A to jsme přesně u toho, co vidíme. Soros Konečná komunistka, která ve skutečnosti není komunistka. Socialista Hašek, který není socialista. Reichl, který žvaní, že je vlastenec a přitom chce být v NATO, které z nás dělá kanonen futr cizákům. To je vlastenectví. Takže změna pojmů, relativizace pojmů, binárnost, jak já tomu říkám, kdy politici jsou jednou levicovi, jednou pravicovi, jednou kluci, jednou holky, jednou pro NATO, jednou proti NATO. To přece nejde, oni nemají vlastní názor, jsou tak blbí, tak ať jdou z té politiky pryč a nechají tam místo pro lidi, kteří mají jasný názor, jasnou hlavu.
Je teda fakt, že když mělo pro tu tiskovou konferenci, tak Jindřich Reichl tam mluvil o tom, co se teda děje na Ukrajině už roky, protože on dělal dokonce rozhovor i se Scottem Ritterem, který to naprosto přesně popisuje. A po něm vystoupil, Michal Hašek, který řekl, že aby bylo jasno, Rusko je agresor, jo. Takže tam člověk si říká, sakra, co se to v té straně děje, jako tam jeden mluví pro jednu část voličů, druhý asi teda pro druhou část voličů, nebo ten druhý to musí říct, protože mu to nakázali jeho loutkovodiči, nebo já to nechápu prostě. No to jsme a přijde mi to úplně zvláštní a nedivím se, že i spoustu lidí to mate. Jo? Komedie, lež, podvod, politická schizofrenie a nebinárnost. Skutečně, dneska, když se na ty politické strany podíváme, tak jsou jak přes kopírák, ale ani jedna politická strana a hnutí v Česku, která by byla vidět nějak výrazně, není vlastenecká. Všechny nějakým způsobem chtějí být buď v NATO, nebo v EU, nebo v obojím. Takže tady nemáme jedinou vlasteneckou stranu, která by měla osobnost, která by měla vůči osobnost. A partaje, které se nám tady předvádějí, jsou jak přes kopírák. Protože jestliže někdo chce být v NATO, tak tím říká, že chce být EU. Jestliže chce být někdo v EU, tak tím říká, že chce být v NATO. Protože tyto zájmové skupiny, obě řízené globálními lichváři a jejich poskoky německými revanšisty, jsou neoddělitelné. Kdo chce být v NATO, chce válku na Ukrajině, která nás povede do války. Takže co je to za vlastence? Oni půjdou nás štvát s nějakým Macronem, poslou cizáků do války, do války, která nás může úplně zničit, nějací autíčkáři u šlachty, u toho poskoka Babiše, který se paktoval s albánskou mafií. Kam jsme se to dostali? Tady nám přehrává nějaký jejich reprezentant Turek komedii a chce být v NATO a chce nebýt v NATO. Co je to za blbost? Ať se nechá vyšetřit. Strana motoristi je zaměřená... Strana? No, ano, to je... Oni jsou politická strana motoristi. Ano, no, nebo politické hnutí. Ano, motoristi jsou normální... To mají dobrý vedení. Strana, no tak jo, já chápu, že oni bojují o ty hlasy těch 500 000 chlapů, nebo 750 000 chlapů, kteří jsou nadšený do aut, který si v hospodě povídají hodiny o tom, jak si kdo vytunil jakou káru, nebo jak starý auto má, nebo kde. Jo, ale já chápu, že to je docela jako silný téma u té mužské části populace, ale kde jsou ty další hodnoty? Když přece to není jenom o autech, jako no, si... ano, chtějí nám sebrat auta, jo, chtějí tady... Ale to je záměr, přece ale... tady je třeba... neřešit důležité faktory, to znamená členství v NATO, členství v EU, naše země jako kolonie, naše země jako kanonenfutr, ale řešit autíčka, řešit různé potraviny v hypermarketech, jako to řešila Soros konečná falešná Katka, že ta si na tom postavila volební program, dostala se na tom v EU, co tam pro nás udělala? Nic, hlasovala naopak opakovaně proti zájmům naší země. Tady budou řešit autíčka, ať si je natřou na zeleno, jedou na Ukrajinu, pitomci, když chtějí být v NATO. Jinak se to nedá nazvat. Pojďme na ty otázky a odpovědi, protože jich přišlo docela dost. Jsou z různých témat, snažil jsem se nějak trošičku srovnat tematicky, ale omlouvám se i divákům, když budeme trochu přeskakovat, ale konec konců, ono to asi není důležité. První otázka. Chtěl bych se zeptat, co naše radary Tamara anebo jiné, co vymysleli v Pardubicích, nejdou použít s nějakým systémem na naši protivzdušnou obranu? Tamary jsou vyřazeny dávno z výzbroje, to jsou desítky let, místo nich je ve výzbroji systém Věra. Ten je ve výzbroji. Mm-hmm. Mm-hmm. Dobře. Může se něco změnit, nejenom na světě, ale i u nás, bez použití síly?
Někde jsem slyšel, že k ovládnutí Česka by stačilo 8 tisíc ozbrojenců. Na ovládnutí Česka stačí pár miliard dolarů a pokoupí si všechny naše vládní i protivládní politiky. A to bych řekl, že se děje. Takže tady není třeba vojensky zasahovat. Teď my se nemáme ničím bránit. Teď naše armáda bude za chvíli řešit, jaké má pohlaví a případně stavět v akci Z pomník Stepana Bandery. Dobrý den, pane Kolér. Kam je podle vás nejlepší se integrovat? Kde by mohl být v příštích letech klid? Nikde. Pokud nebude se chtít někdo integrovat někam do střední Afriky nebo do Latinské Ameriky, tak nikde klid nebude a možná, že nebude ani v té Americe. Jo, možná, že v pralese v Africe, jestli se tam chce někdo integrovat s opicemi, tak má šanci. Jinak je to celý špatně. Prostě musí se změnit celý, řekl bych, světový systém, který nás tahne do toho takzvaného nového světového řádu neboli genocidního globálního koncentráku. Pokud se jaksi lidé nechají zatáhnout do tohoto svinstva, jedna z cestě válka na Ukrajině, tak můžou se tam integrovat v uniformě a pak se nechat někde zahrabat. Integrovat. No, Helena U. píše, jak reálná je okupace západní Ukrajiny polskými vojsky. Přenechal by Putin tuto část Polsku bez konfliktu? Já bych to nevyloučil. Já bych to nevyloučil, tam je poměrně, řekl bych, silné polské povědomí. Můžeme si vzpomenout na to banderovské vraždění Poláků, že já myslím, že Ukrajinci by docela někteří i rádi šli do Polska, lepší Polsko než ta jejich zločinecká vláda v Kyjevě. Takže možné to je a asi by se tím ukojily polské touhy po Velkopolsku a zároveň by tam patrně udělali mezi těmi banderovci pořádek a to poměrně asi rázně, protože jako, tam jako ty vzpomínky na Voleň 43, ty jsou v Polsku silné. Píše Petr. Dobrý den, pane Kolere. Co si myslíte o nasazení francouzských vojáků, v závorce tedy cizinecké legie, do konfliktu na Ukrajině? Je to poslední krok zahájení války NATO proti Rusku. Takže můžeme se těšit na všechno, radím vám, připravujte se na válku, protože, jak říkám, je to o tom na hranu války anebo za hranu války a já bych řekl, že tento krok je za hranu, to znamená, je to skutečně do té války. Kdo tedy chce podporovat politiku Macrona, naší vlády, Macronova kamaráda Babiše, přejte si francouzské vojáky na Ukrajině, dostaneme se až i na ty jaderné hřiby, někde nad Eiffelovkou i nad Pražským hradem. Teď díky těm jaderným hřibům si mě připomněl, lidé se po našem předposledním vysílání často dotazovali, jak prý jim pomůžou jodové tabletky, když by vybouchne jaderná bomba, takže je to stejně všechny spálí. Lidé totiž nechápou, že to záleží na tom, v jaké vzdálenosti se nachází od epicentra výbuchu. Že i kdyby se to stalo třeba někde na hranicích mezi Ukrajinou a Polskem a vítr by šel k nám, takže bude důležité si vzít tabletky právě kvůli jadernému spadu. Samozřejmě, že vám tabletky nepomůžou v momentě, kdy vás sežehne jaderný oheň, takže zmizíte, že se vypaříte. V takovém momentě se vypaří i ty tabletky, takže si je nejspíš nebudete moci ani vzít. Nejlíp se mi líbilo konstatování Drábové, která kdysi byla teda jaderná odbornice, dneska je to komediantka politická, že patrně snad už ani ne duševně. Ukrofašistka. Snad už duševně ani není zdravá. Jo, duševně mě připadá, tak tam vykládala hlavně tedy udržovat spojení. Já jsem teda zvědav, jak po tom jaderném útoku, po těch spálených elektronických součástkách bude udržovat spojení. Jo, možná, že by teda mohla dělat spojku nějakého spojovacího psa, že by běhala po čtyrech s Baťohem, plným dopisů. Možná i jiné spojení, ale v jejím případě... Ježišmarja. Ale my nepatříme do té části lidstva, o kterou ona má zájem. To předpokládám, ani to se mi nenapadlo, teda hrozná představa. Pojďme dál. Hana O., kdy si myslíte, že válka skončí a v jaké situaci budou USA a Evropa potom? Jak dlouho to ještě potrvá? Domluví se? No, já jsem toho názoru, že válka skončí, až skončí ta světová. Se obávám.
protože pokud dojde až na to za hranu války, tak je to špatně. Pokud ne, tak tady bude neustálá tendence na to napadat ze strany Ukrajiny Rusko teroristickými útoky a jednou povolí nervy. A pak už bude úplně jedno, že nám budou někde na Seznamu a v České televizi řvát něco o ruské agresi, protože v té chvíli už ty rakety poletí a už to nepůjde zastavit. Mm-hmm. A popravdě řečeno, když vidím, jak lidstvo blbé a zhnilé, jo, tak možná, že to je zasloužený trest. Nedávno jsem poslouchal Petra Staňka v jednom z jeho rozhovorů a on tam právě mluvil o tom, že Rusko mnohokrát nastavovalo ruku, ale pokaždé mu do ní bylo pliváno Západem a že se také může stát, že teď už nebude nastavovat ruku, ale tu ruku obrátí v pěst a že opravdu provede tvrdý úder v případě, že bude cítit ohrožení, což je pochopitelné. A vzhledem k tomu, že početní převahu tu konvenční má Západ, no tak Rusko asi bude nuceno sáhnout i k taktickým jaderným zbraním, nebo myslíš, že ne? Ke všem. Ke všem. Hmm. Ke všem. Hmm. Jak padne první, tak už to pojede. Dále také mnoho lidí i na základě různých článků a reportáží ze zpravodajství těch mainstreamových médií má obavy, že by Putin si vzal celou Evropu. Že se, jsme tu rozebírali. No, to je blbost. Je to kravina, lidé se na to pořád ptají. Jednou jsme to tu probrali proboha detailně. Mm-hmm. Tady není o čem. Co by tady získal? Ty zadlužené kolonie, plné hlupáků, kteří se neumí ani sami uživit, bez průmyslu, se zničeným zemědělstvím a počínaje Německem nadspaným afroislámskými migranty. No to by si mohl vzít jedině blbec. On si jednou může vzít tu Evropu ekonomicky, protože Evropa bude žadonit o to, aby měla materiály a důležité komodity pro svoji funkčnost. Ne? To se nestane. Pokud bude Evropa kolonií Spojených států, no, tak myslím, se to... Myslím, že kdyby se vymanila s... Sama. No, tak... To je nemožný. To je nemožný. Myslíš, že se nemůže náhodou... To by tady musela skutečně nastat revoluce. Revoluce no. Ozbrojená, jak někde tamhle v Rusku v roce 1917 nebo 1905, ona byla taky docela ostrá, že by skutečně lidi pochopili, že musí hájit svoje zájmy, pozabíjeli slouhy cizáků, to znamená politiky, kteří posluhují cizákům a doslova se dali do boje proti NATO, proti naťáckým žoldákům a vyhnali je odsud ve zlém s tím, že by doufali, že se na jejich stranu postaví Rusko a Čína. Hmm. Tak třeba Německo a Francie, tam jsou ty protesty tak velké, že... A děje se něco? No zatím se neděje, ale jenom otázkou času, kdy těm lidem dojde trpělivost, hlavně v té Francii. Ale protože nedojde. Podle mých informací tam opravdu lidé běsní z toho, co no dělá a co? Makro, že nechtějí do války. U nás běsní taky. A co se děje? Všiml jsi, že by Fialovi vadilo? No, u nás moc lidí neběsní. Ale i kdyby je věsnilo, co se stane? Stane se nic. Fialovi je to přece jedno, protože ví několik věcí. Za prvé, i když odstoupí, tak se nikomu nic nestane za všechny ty lumpárny, co tady naprováděli. To je první věc. Druhá věc. Všecko je v režii z ciziny a tudíž tady nastoupí vláda, která bude pokračovat. Jestli si někdo myslí, že Babiš vystoupí z NATO se EU, no, to by jedině snad v těžkém rauši. Jinak to není možné. Takže Fiala plní, co mu bylo řečeno. Je mu to úplně jedno, nakolik má ODS popularitu, nakonec jí nahradí nějaký komický klon typu pro NATO. Jo. Protože kdyby byla situace normální, tak by přece ten Fiala musel bojovat o to, aby ODS získala body, on to nedělá. Je mu to úplně jedno a to též je ale v tom Německu, to též je v té Francii. Těm politikům na názoru lidí vůbec nezáleží, oni na ně kašlou, ne-li něco horšího. Víš, co je zajímavý, Martine, my máme zhruba 2 měsíce nebo jo, 3 měsíce do voleb, eurovoleb. A já nevidím nějaké větší volební aktivity
kromě toho, že třeba, dám příklad, Rakušan z Topky dělá tu šarádu, jak objíždí ty hospody a natáčí se u toho, ale třeba v případě ODS taky nevidím žádnou její jako komunikaci směrem k veřejnosti, jako kdyby jim to bylo, možná i je to, jako kdyby věděli, že možná ty volby vlastně ani nebudou. Ale budou. Jedině, že by vypukla válka, ale tak rychle asi nevypukne. To asi ne. Takže volby budou. Oni vědí, že mají na svoje straně dostatek hlupáků, kteří někoho zvolí, ale ono se nic nezmění, protože i ta opozice, která tam cpe svoje lidi, no teď to je jako přes kopírák, ono je nakonec jedno, jestli je tam Konečná, Charanzová, Jourová, teď nakonec stejně budou volit tak, jak jim řeknou a nebudou volit v prospěch této země. Takže jim to je v zásadě fuk, jim jde o udržení systému. O udržení systému, protože v tom systému se vždycky o tu zlodějinu, o tu korupci nějak podělí. Někdo bude mít hodně kde víc, někdo mít. Jak je možné, že socialista Hašek pracuje na ministerstvu ovládaném STAN? No to je typická ukázka. No to... To není čemu se divit, když on už dělal politického náměstka Hamáčkovi za doby covidu. No tak to byli v jedné partaji, to bych pochopil. Nevěřím tomu, že Rakušan nevěděl, že tam Hašek dělá. Já tomu prostě nedokážu věřit, jo. Já si myslím, že to je komedie, kterou tady hrajou, protože Rakušan se vyjádřil jakože, protože je demokrat, tak tam vlastně nechá toho jakoby dezoláta, ze kterého teďko dělají Haška, jo. Tady levicový, bude... pravicový, kluk, holka, všechno jedno. Každý tady bude dezolát, jako jo. To... Ale jaký dezolát, to žádný dezolát není. Co pak Hašek někde vlastenecky vystupoval? Ne, jasně, to je uměle připravovaný dezolát, jenom tak, aby to bylo divadlo pro lidi. No. A jsme u té dvojité negace, že někomu nadávají, aby nám z toho udělali vlastně vlastence, protože když ten neoblíbený někomu nadává, tak hloupý dav říká, no jo, oni nám utloukají toho ubohého vlastence Haška, který nikdy vlastenec nebyl. Jo. No, hloupý dav dost často bohužel po každém vyjádření všech těchto pochybných lidí říká, ten tak dobře mluvil, ten mu to tak nandal. Ale ten, že to před je půl rokem děl říkal něco jiného a že je to celoživotní slouha cizáků. To bychom mohli opakovat pořád okola těm lidem. Ano, to máme ať ten se... seznám, Konečná, Rajchl, Drulák, Stropnický, Okamura, Paroubek, kdy to je všechno totéž. Dobrá rada pro vás všechny, kteří chcete jít trošičku tou králičí norou, je, abyste si našli jakékoliv jméno z těch lidí, které jsou v té politice, i té mimoparlamentní a kandidují, a podívali se na internetu do novinových titulků, třeba klidně 5, 10, 15 let starých. Najdete toho tam spoustu a pak teprve pochopíte, jaká je minulost mnoha zúčastněných. Jo? Jděte, udělejte to, protože to, co vám tady říká Martin, nebo já, nebo kdokoliv jiný, ověřte si to. Ověřte si to. To je nejlepší. Já bych připomněl vlastence Babiše. Násilné očkování. Vydrancování šumavských lesů pro rakouskou firmu Maresch u Znojma. 44 ročních přírůstků dřeva ve spolupráci teda mimochodem se zelenými piráty. Prodáno je do zahraničí jako palivové dřevo a k nám se to vrací jako trámy stavební. Přesně tak, protože kůrovec poškozí jenom vrch a celý zbytek toho kmene je dobrý a použitelný. Akce Hnojník za peníze Evropské unie, který zůstal prázdný. Drogy ve školách, Medvídci, že? Jo, to bylo ano, to bylo za vlády Babiše a na tom se vlastně podíleli všichni. Ano. Na schválení HHC. Ano, 4. brigáda rychlého nasazení, přesun k 10. tankové divizi Bundeswehru. Za Stropnického poskoka Babišova. Že? Vidíte to prezident Masaryk, tak ho utluče s dětským bičíkem. Česká pošta. To byly první pokusy o rozprodej České pošty, že jo, za Babiše a jeho kamaráda Hamáčka.
Podívejme se, co udělal Babiš z důchody. On nevyrovnal ani Kalouskovou reformu při té své komedii a teď nevyrovná ani tu Baxovou reformu. To znamená druhou a třetí důchodovou loupež. Půjde Babiš na to? Nepůjde. Půjde z Evropské unie? Nepůjde. Tak kde vidíte nějaká pozitiva Babiše jako vlastence? A přitom jediné, co vidíme, tak ta takzvaná opozice a takzvaní vlastenci, všichni směřují k zadní části jeho kalhot. To je jediné, kam směřují. Proč? No protože Babiš je reprezentant globálních lichvářů nového světového řádu a táhnou za ním peníze. To znamená koryta, korupce, parazitování na občanech. To je naše slavná opozice. Takže nám neříkejte, že my něco rozbíjíme. My se snažíme varovat před tím, aby tady nepokračovalo to, co už tady 2 roky existuje na základě domluvy mezi Babišem a Fialou. Aby jsme neskončili jako oběti války na Ukrajině, aby jsme neskončili jako oběti dalšího biologického útoku, aby z nás nebyli žebráci a slouhové Němců. Tak, Hafík Hafanovič. Zajímavá přezdívka. Proč ne? Zdravím, chci se zeptat. Jak je reálná moje teorie, že by Západ zatáhl Evropu do války, tak ty opuštěné zbraně budou zneužity a použity proti Evropě? Myslím naše zbraně, co poslal Západ na Ukrajinu a zneužity buď zbytkem Ukrajinců proti Evropě nebo nějakýma banditama. Trošku neuspořádaný text, ale to nevadí. To je projev, kdyby to psal Babiš teda mezi náma. No. To je stejná úroveň. Jo. Ale o to nejde. V zásadě bych to řekl asi takhle. Zbraně, které šly na Ukrajinu, částečně zničili a získali Rusové, částečně rozkradl ukrajinský režim a rozprodal do ciziny, částečně zůstávají ve výzbroji ukrajinské armády, no a něco málo se k nám pašuje, přičemž teda naše policie evidentně přivírá oči, protože o tom, že se tady pašují zbraně, se vědělo už od 2. měsíce války, zjistila to služebna v Olomouci, když zabrali první kalašnikovy. Jo, takže co se týče představy, že Ukrajinci budou bojovat proti Evropě, proč by to dělali? Vždyť oni jsou rádi, že mohli utéct z toho ukrajinského pekla. Přece si nebudou řezat větev pod zadkem. Proč tady furt někdo šíří takové debilní teorie? Další otázka je asi na mě, týká se Lenky Tarabové, aktivistky, která se ke mně vyjádřila a ptá se, kdy může očekávat mnou zajištěnou těžkou techniku revoluci a vystoupení z EU a NATO, že jsem jí prý kdysi řekl, že mě názory hloupých lidí nezajímají, že mířím své kroky na střední třídu. To paní Tarabová trošičku popletla. Ano, takhle, to, že mě nezajímají názory hloupých lidí, to je pravda. Jako to, koho by zajímaly názory hloupých lidí. Chyba, musíš poslouchat všechny. Poslouchat, ano. A hlupáku je ano, to máš pravdu, poslouchat, ano, ale abych se jimi nějak moc zabíral, to asi úplně ne, ale co se týče střední třídy, no tak to není o tom, že by člověk neměl úctu k nižší třídě, naopak. Jako... Já bych lidi dneska nerozšiřoval na třídy, zapomněl, nerozděloval. Přesně, přesně tak. A z jakého důvodu? My už dneska máme totiž jenom 2 třídy. Ano, ty super protože bohatý a chudý. No. Ne, no. Protože střední třída je v likvidaci, v podstatě záměrné, což si bohužel i čas stále neuvědomuje a myslí si, že jsou někdo. A jak řekla správně Švihlíková, patrně jeden z posledních poctivců na té vlastenecké scéně, za chvíli tady bude práce jenom pro absolventa základní školy. Absolvent dnešní základní školy je na úrovni absolventa pomocné školy před listopadem, bych doplnil. Jo. Takže nemusíme urážet ani dřívější absolventy základní školy, kteří poctivě pracují a mají vyšší úroveň než který současný středoškolák, dokonce řekl bych mnozí. Ona asi to myslí jako narážku, už si vzpomínám, je to asi tak možná 3 roky naspátek, co jsem se s ní právě bavil. A tam šlo o to, že ti lidé, kteří chodí na demonstrace, tak samozřejmě je dobře,
každý, kdo přijde projevit svůj názor někam jasně. Jde o to kam. Demonstrace, ano, jde o to kam právě. Protože to, že třeba nepřišli lidé na demonstraci Jindry Reichla, je proto, protože to nebyla celonárodní demonstrace. To byla politická agitace a spousta těch lidí to ví a cítí. Protože když jsme dělali demonstraci před 2 lety, tak tam přišlo přes 100 000 lidí. Tady je vidět, že ti lidé nikam nezmizeli. Ti lidé jenom tam nejdou proto, protože vidí, že to je prezentace jenom jedné strany, nebo respektive ještě několika dalších, ani ne názorových jako oponentů. Pochopili. Spousta lidí to pochopili. A proto, jak říkám, máme v podstatě jenom ty nahoře, což jsou většinou nepřátelé, a ty dole, což je naše občanská většina, jak bych řekl. To je první věc. Dneska má větší hodnotu ten dělník, který pracuje rukama, protože vytváří hodnoty, jak říkám, v reálném čase, než nějaký tluč huba nebo nějaký povaleč, který umí akorát čuče do mobilu. Za chvíli nám umělá inteligence zlikviduje tu relativně zámožnou třídu ajťáků a bude po humoru. Mnozí to pochopí. Zmizí živnostníci a bude tady nějaké celorepublikové Babiš SRO. A jenom, až jim to dojde, tak bude pozdě, protože hlupáci, kteří chtějí rozdělit naši republiku na takzvané třídy, ti jsou přesně slouhy cizáků. A v tom je nebezpečnost útoku této aktivistky, nebo co to je zač, na tebe. Protože ona se snaží proti tobě poštvat pracující lidi. To je jediný její cíl. No, je to špinavý a podlý útok. Ona tady píše, pohrdáš obyčejnými lidmi, ne. Ne, rozhodně nikdy jsem nepohrdal a nepohrdám obyčejnými lidmi, protože i já jsem součástí té skupiny těch obyčejných lidí, to bych pohrdal i sám se sebou, ale ona myslí ty lidi, co chodí na shromáždění, věnují čas tomu projevit svou nespokojenost a kteří celou noc například zůstali před Strakovkou a další 3 dny, když bylo to Reichlovo obléhání vládních budov. Ano, to byla podle mýho názoru naprostá komedie, protože bylo naprosto jasný, že se nemohlo nic udát. Jediné, k čemu to sloužilo, je, že tam byly petiční stánky a že to bylo nějaké halo a promo. Jo? Ne, to bylo jenom proto, aby se zviditelnil Reichl. Ano, promo. To bylo jediné, aby se zviditelnil Reichl a hrál si na vlastence a pak žvanil o tom, jak chce být vlastenec a zároveň v NATO. Úžasné. Jo, a na závěr tedy píše, fuj, tady byl, chtěla jsem si před, nebo před tebou jsem si musela odplivnout. Ale pro mě znamně, ať si třeba pustí do spodního práva. Ne, hele, já takový lidi, jako je paní Tarabová, lituju, protože ona opravdu asi nepochopila zaprvé, co jsem chtěl říct. Přesně pochopila. Dělá to, co jí bylo nařízeno. To znamená, napadla tě jako jedno z mála vlasteneckých reprezentantů ve viditelných médiích. Jo. Ona dělá to, co se požaduje od celé ProNATO, od celé Soros konečné a dalších. Plní rozkazy. A jeden z těch rozkazů je samozřejmě umlčovat ty, kteří říkají pravdu, házet na ně špínu a štvát proti nim lidi. No, já si spíš myslím, že to je její hloupost a že to časem pochopí. Nepochopí. Takže já jako nemám vůči ní nenávist, ale to, co píše, je spíš taková její frustrace z toho, že si myslím, že dala svou důvěru někomu, kdo konec konců jí možná i něco slíbil, protože její politické ambice už jsou tady delší dobu. Já jsem ji viděl už, jak před několika lety byla vyfocena s různými prominenty současného režimu. Takže ona se asi nejspíš jako snaží o nějakou politickou funkci a pořád se jí to tak nějak asi nedaří. Korítko v nedohlednu. No, tak třeba příště bude mít více štěstí. No. Další otázka, která tady je. Dobrý den, Simona O. píše. Chtěla bych znát váš názor na kacířskou myšlenku. Mám někdy pocit, jako kdyby Ruská federace a USA byly už dávno domluvené na průběhu a výsledku nepokojů na Ukrajině, protože, jak víme, takovéto nepokoje jsou výhodné pro obě jmenované strany. No to, že tam dochází ke spolupráci a to, že tam je spousta věcí, které jsou zvláštní, to ano. Jak by ses k tomu, Martine, vyjádřil? Řekl bych, že posluchačka je téměř geniální, protože v zásadě souzní s mým dlouhodobým názorem, že někde to smrdí, tahle válka. Zbytečně se protahuje.
Já se ptám, proč Rusko neudořilo brutálně na začátku a nezaznamenalo vítězství bezohledně. Proč se někdy tedy ruské vedení chová jako banda idiotů, včetně jejich zpravodajských služeb. A proč celkově se jenom ta válka protahuje, přičem narůstají miliony a miliardy v kapsách různých globálních a lokálních lichvářů. Tam je vidět spolupráce ruských lichvářů a zbohatlíků s ukrajinskými, s evropskými, s americkými. Většina hliníku do Evropské unie jde z Ruska. Hnojiva jdou z Běloruska. Ropa jde z Ruska, plyn jde z Ruska, akorát se to tahá nějakým jiným způsobem, že a tak dále. To jsou miliardy, za které jiní platí svými životy, svým zdravím a my za ně platíme minimálně tedy svou životní úrovní i s, řekněme, životy a zdravím, protože naše léky končí na Ukrajině místo u našich občanů a nakonec za ně můžeme zaplatit ještě hůř, jestli se teda podaří skutečně válečným štváčům tu válku nastartovat. Tomáš Brichta, dobrý den, pane Kolere. Když představitelé státu nechají na svém území Ukrajince, kteří by mohli bojovat za svou vlast a hovoří o tom, že dokonce pošlou své občany bojovat, nepáchají tím vlastizradu? No nevím, jestli by se to dalo hodnotit jako vlastizrada, ale svinstvo je to teda parádní. Ničemnost. No je to svinstvo, lumpárna, to je jedno, jak to nazveme, slušné slovo proto není. Jo, vlastizrada je definována v zákoně, tak to já to v hlavě nenosím, tu vlastizradu, jak je definována, ono je to v zásadě jedno. Ale je to svinstvo, protože teda zaprvé by si měli jít bojovat za svou vlast, nebo by se měli postavit proti svojí zločinecké fašistické vládě. A posílat tam naše lidi, no to je vyložený zločin. Třeba Polákům už začíná docházet trpělivost a mluví jasně o tom, že dobře, než tam půjdeme bojovat my, tak nejdřív tam teda pošleme vás, co jste tady, vy, co jste v tom věku, kdy můžete jít do války. Tak... Ale tam můžou jít všichni, tam můžou jít od 16 do 50, 60. Je to vaše země, tak si... Ale oni tam nepůjdou, protože nejsou tak blbí jako naši politici. Oni tam tu utekli, protože se v tom lichvářském ráji korupce a lumpárny nedalo žít. Já ty Ukrajince naprosto chápu. Já tam mám známé mezi nimi. Oni utekli před tím organizovaným zločinem, který tam vládne od roku 1991 a další utekli ne před Rusy, to je blbost. Když do Ruska jich uteklo asi 7 milionů. Jo. Ale oni utíkají před tím, aby nemuseli nasazovat svoje životy a zdraví pro ty zločince. Jo? A my se tváříme, jakože utíkají před Rusy. No kdyby utíkali před Rusy, no tak tady si odechnou a běží se přihlásit na ukrajinskou ambasádu a oblíknou uniformu. Nikdo z nich to nedělá. Největší idioti v Evropě jsme skutečně my a teď teda Francouzi, teda Macron vyhrál teda. To je skutečně evropský blb a zločinec číslo jedna. A přitom on jel vyjednávat za Putinem ještě loni na podzim a do Číny, že jo, také. A to je přesně to, co řekla správně ta naše posluchačka a to, co si já myslím, že na té válce něco smrdí. Protože pro Boha, jak mohl Putin věřit takovým ksindlům, jako je Macron nebo Merklova. Pro páry těm kouká lumpárna a podraz očí na první pohled. To jsou totální slouhové globálních lichvářů. Co jsem četl, tak prý moc nevěřil Macronovi, že mu bylo Macronovi sděleno, že budou vyjednávat s někým, kdo má na události vliv, nikoliv s ním. Jo. A proč ho neposlal na tvrdok čertu? No tak to my nevíme. No. Aha. To my nevíme. Každopádně to jenom k tomu. Tak, no, tak potom tady je Marek M., dobrý den, jak stabilní vám připadá dnešní rozdělení světa? Mám na mysli vztah Ruska-Číny v případě konfliktu NATO versus Rusko. Dle mého názoru by se Čína zachovala pragmaticky a zůstávala by mimo tento konflikt. To rozhodně ne. Čína si to nemůže dovolit. Čína se postavila za Rusko už. Ne, Čína si to nemůže dovolit, protože z globálního hlediska, globální bezpečnosti a jejich zájmů si nemůže dovolit americkou hranici na severu. Mm-hmm.
tím pádem je vyřízeno. Čína, ať se jí to líbí nebo ne, předpokládám, že se jí to nelíbí, ale Čína má proti sobě koalici států v Pacifiku, počínaje Japonskem, přes Severní Koreu, přes Tchaj-wan, přes Austrálii, Nový Zéland, já nevím, koho tam ještě můžeme zařadit, nechci to přehnat, jo. Samozřejmě Spojené státy, jejich základny. A teď si představme, že by měla i americkou a evropskou armádu na své severní hranici. To by byl konec Číny. To by byla vyřízená. Takže oni si musí držet manévrovací prostor a ať se jim to líbí nebo ne, tak se musí postavit na stranu Ruska. Když to neudělají, tak je to jich konec. Uh-huh. A poslední otázka od Davida K. Pane Kolere, co prý budete dělat, když začne válka? Seberu potraviny, zbraně, munici, léky a odjedu na chalupu. Protože na chalupě je les, voda a lidi, kteří se umí o sebe postarat, na rozdíl od naprosté většiny Pražáků. Tím jsme vyčerpali skoro vše. Možná, jestli ty máš na svém papírku něco, co bys chtěl našim posluchačům připomenout. No, já tady mám vždycky témata. No, máš jich tam hodně. No, tak jsem starý a sklerotický, musím si to psát, že jo. Za prvé, docela zajímavá informace. Za 10 let začne totálně hroutit naše školství. Ale doopravdy. To je první věc. A druhé, zopakuju to, co vždycky. Těm, kteří chtějí být v NATO a v EU, ani hlas, ani korunu a tyto organizace a zločinecká válka na Ukrajině bez nás.